Ahoj Samky, a dneska se vítám u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme zachraňovat princezinu. Teda jo. Nevím, co nás čeká, jo. Jinak ještě než navlezeš, ještě vylez. Prosím tě, nejdřív si musíš zvolit svoji vlastní princeznu, kterou budeš chtít zachraňovat. Máš ji nalevo. Nalevo, tam máš princez a tam prostě, jo počkej, tak ne, my musíme říct zabít nějaký monstra. Tak jo, tak jdeme zabít monstra, pojď. Tady vlez do tohle boxíku. Ano. Za šipkama, Vendo. Vezem do boxíku. Máme takovou, máme klacík. Ano, a teďko a budeme bojovat vždycky spolu. Já ti tam šet. No ne, to prostě, to je, vypadne ti z toho taky prachy, nebo jo, ne? Jo, jo, něco jo, něco no, to my bojujeme prostě spolu, jo, my jsme spolu. To jsou vejvky. A máme vždycky nějakou danou určitou vejvku, kterou musíme prostě společně porazit. A když ji porazíme, tak za to oba dva dostaneme peníze. Dostaneme peníze a na začátku jsme měli i možnost, nebo máme možnost si pak pořídit i pety. Jo, ale lepší věci, potom i dokonce nějakou tu princeznu si můžeš vzít, ta ti dává bonusy různý. Ježiš, to mají na těch ramenů. No další nuby, viď, to je šílený. Oh, já už mám level 2, ty taky koukám. Jo. Jinak vlevo už se mi tam dělali vykřičníky, nevím ohledně čeho, na to se budeme muset podívat. A vlastně dokud neumřeme, tak prostě můžeme dát exit, anebo dokud neumřeme. Ano, přesně tak. A samozřejmě, Maki, naším cílem je udělat 100 vejvek. Jasný, tak nahoře to máme, mám zatím 7 ze 100. No, prostě budeme muset se furt neustále vylepšovat, zlepšovat a takhle, takže určitě nějakou tu dobu to prostě potrvá, než se dostaneme úplně totálně do samotného finále, což já si myslím, že dneska určitě nehrozí, ale uvidíme. To asi ne, ale vypadá celkem zajímavě, není to takový to klasický, čemu by se to přirovnalo, asi jako jo simulátor nějaký, ale není to takový to, že jenom těžíte něco, jenom si něco kupujete, ale tady fajtíte, sice jo, teďka jsme taky měli fajťovat. Ty kráso. Ty vole, Maki. Dobře. Maki, já umírám. Mám 10 HP, Já jsem umřel. Já už taky. Pěkně špatný. Je takhle to? Já si vezmu princezu teda nějakou, jo. Dobře, můžu z těch prvních tří. Jo, všechny tři si můžeš claimnout. Aha. A co je lepší? Hack to recover few HP from nearby. Cože? Vzala jsem si tu první, ta je taková asi nejvíc hezká, přírodní. Poslední je lepší. Dobře, a já asi budu příklad. Já si jdu koupit asi nějakou novou zbraň, to tak vidím. A dokonce si myslím, nějaký... můžeme dát i jako statistiky, ty jsou, nebo... Jo, že prostě budeš mít jakoby víc hápek, nebo... jako damage, nebo budeš dělat větší. A tak, lepší. Ten jsem si dal taky, no. A i hápka. Protože už mám level 3. 139, ok, takže peta a jo, to není jako pet, to je jako... Zbraň. Já jsem si otevřel 3 najednou. Jo, to jde, tak dobře, tak bohužel si otevřu jenom 2, protože víc peněz nemám. Já mám nějakou rare zbraň. Jo, tak to zase já nemám, dostala jsem 2x6, no, takže... Jo, si to, cože? Equip best? Equip. Na to, tam dej dole equip best a ty získáš za prvé teda nějakou tu zbraň jako dozadu, ale zároveň jako i do ruky. A jo, že to máš... divný, jak to se vám limituje. Dobře. Radši bejt tomu si tím pádem koupím ještě jako jednu, teda pokud máš, kolik máš nemám. Peněz. Nemám. Aha. Tak asi jdeme na další lokace, ne? Počkej, a co je tohleto? Nevím, to je. Tady to můžeš dávat dohromady. Jasně, takže zase... Jo, 2 tam můžeš dát dohromady, fuse note. 7,2. Dala jsem si hned 7,2. Mám jich sice mý, ale to nevadí. Tak jdeme dál, Vendo. Jdeme na to. Jdeme dál, protože a dole ještě máme jako dáreček, který můžete claimovat, tak jo, už jsem mohla mít peníze, ale nevadí. Jo, další den. A ještě, mohla jsem si pořídit další vejce, no to je jedno. Zap to, na jeden hit, dobrý. Tak krásno. Víte co, já budu takhle v pozadí, já Venda si bude zabíjet. Já jenom doufám v to, že teďko budeme dostávat více peněz, protože možná z těch nožů, že bychom možná mohli dostávat více peněz, jako... bylo by to možná fajn. Vypadá to, že bychom mohli dostávat víc peněz, jinak trošku mě tam jako vadí ta princezna. Hele, nech jí tam, jinak pro info, ty můžeš dokonce si dát vedle autofight a nemusíš dělat vůbec nic, no má na to můžeš kliknout a nemusíš dělat nic. Ježiš, nevím, mě přijde vždycky to bylo jako za robuxy, nebo takhle. Aha. A přijde mi, že poslední dobou je to vždycky už daný jako automaticky, že si to nemusíte kupovat. A přičemž mi přijde, že pak ty lidi jsou akorát líní. Jo, jsou hrozně líní, jo. Pokud někdo chce být líný, a co to koupí?
koupí. Aspoň do toho jakoby dá prostě tomu majiteli nějaký ty peníze v podstatě, ale mít to zadarmo úplně skoro všude, tak čemu to hraju? Diamanty jsem dostal. Nevím, k čemu jsou. Diamanty, já jsem potřebuji vysprkat, tak jsem čikala. Ok, tak musíš prostě počkat ty wavky. Budu muset, hele, už jsme osmá, to je nějaký rychlý, musíme se předtím skončili. Musíme se maky, nevím, kde jsme skončili, musíme se minimálně dostat na dvacítku. Možná bych řekla. Ne, tady to ještě ne. Na dvacítku se musíme dostat, jo, aby jsme mohli mít další princeznu, abychom dobře, měli. Dobře. Tak připravím se jak ninja, sice nic nedělám, ale to nevadí. Ne, tak jsme nebyli, to je kočka. Tak tam ta vejvka byla poslední pro nás. Kočky. Kdo by zabíjel čičinky? Já. Dobře, tak já ne a už budu mít 250 korunů, což tím líp už budu mít na lepší mečík. Aha, už máš tolik, už mám teda jako, teďko budu mít dvě stovky teďko, no. Aha, no vidíš, tak já jsem si utratil víc, já jsem měl nějakých 80 korunů ještě. No to jsem chtěl říct, já jsem si koupil víc těch nožů, no. Dobrý. Trošku ke mně ty čiči ty větší dostanou, takže už mi uberou hápka, ale vlastně ty hápka, pokud se nemýlím, nejsem si upřímně jistá, tak asi ne, já jsem myslela, že se vám i doplňou. No doplňou, jakoby že po čase. Po čase, po nějaký době, jo, bych řekla. Jo, protože já jsem dokonce měl předtím taky, měl jsem málo a najednou se mi to doplnilo. Trošku. Dobrý. Že zvládáme maky poslední dvě, tři vejvky a máme to. Musíme se tam dostat, dáme to, já tomu věřím, ty čiči prostě zabijem. Maky, jich tu hodně! Dobrý, ještě, máme to! Máme to, ještě jedna. Dáme! Obří. Kolik jich vás tady ještě? Já jsem mrtvej. Kurňa! Já mám 80 HP, 40! Mám to! Ty zmetku! Tak tady chci. Já se vsadím, že Makina tam celou dobu kempila někde. Jsem mrtvá. Ne, nekempila, ježiši Maria. A prostě čekala na to, než já umřu, ne, já jdu na 250 a pak si pořídím ten zbytek, tak si můžu pořídit ještě jeden klasický za těch 50. 12. Já mám teda 8, 7,2 a pak teda 5 a tady nějaký, co jsem ještě získala. Jo. A furt mám vykřičení tady v džemech, hele, free džemy. Beru. Jo. Mám 15 džemů. Na co jsou džemy? Já nevím. Právě taky nevím, teď koukám, za 349 džemů můžeš nějaký Rainbow Egg si koupit, ale jinak teda nic jiného tady nevidím. Ok, tak jdem na další vejvku, ale já se teda nejdřív vysmrkám. Jdeme tady s nějakým týpkem, který tady na někoho čekal, protože tam nechtěl jít sám a už má level 6. Dave, nazdar. Jsme 4, tím pádem bychom se mohli dostat v celku daleko. Jo, tentokrát bychom to mohli nechat na těch ostatních, viď? Protože ten týpek, co je před náma, tak ten dal minimálně level 20, protože už má tu lepší princeznu. To je pravda. A má i lepší nože, takže by to teoreticky mělo být v pohodě, tak uvidíme, no. No, uvidíme, kam se dostaneme. Já jsem teda získala už 10 gemů za tyhle ty dvě, tři kola. Já teďko taky, no, ty gemy jsem dostal, takže to se určitě bude hodit. Určitě. Za 149, tam jsem ještě našel nějaký vajíčko levnější gemů, tak doufám. Jo, to bylo na té druhé straně, ne, možná. Jo, právě. To musíme teda, asi na ní nenašetříme jako teďka, ale asi mám další závislácký simulátor. Ono, teďka pokud si... Je to pár týdnů, 14 dní na zpátek, tak jsem byla strašně ujetá na různý simulátory, který jsme poslední dobou hráli. Už jsem jako dost daleko, což jsem se tam sekla, už to trvá dlouho, než se někam vůbec dostanete, takže už to není takový to zapálení, jo. Nebaví mě tady 2 hodiny stát a vlastně se nikam neposunu, protože nemám na to peníze. Takže mám asi další, který by možná právě mohl mi nějakou dobu vytržet. Navíc je cool, že to můžete hrát ve více lidech, protože si navzájem pomáháte. Jo, to určitě. Takže je to týmový simulátor. Jakoby jo. Týmový simulátor, kde prostě jedete spolu s těma různýma jako lidma, se kterýma se tady sejdete. Cool. Ani nevím, kolik může být jakoby na tom jednom serveru připojených lidí, nebo jakoby v tý... To ti nepovím, no. Jedný, já nevím, jak to nazvat, jo. Fajtící jako místnosti. Že se toto teoreticky dá nahrát jako i na streamu, že jo? No, právě. Takže všichni najednou půjdeme a teď jdeme! To... Přijímám výzvu. Pro mě je tohoto teda 19. wavka, takže já konečně bych potom o tom teda mohl mít tu lepší princeznu, ne? Já nevím.
No ne, tak možná ještě tu waveku musíme porazit, tu už no, si neudělala, co? No, já jsem tady vlastně chcípla minulý, ne, já jsem právě chcípla. Jo, vlastně pravda. Takže, let's go, nová princezna. Nová princezna. Mám ježiš, a co to je, na to ty černý kyklopové, to jsou, počkej, asi taky ekvimu, a co ti ta princezna dává? No, každá z nich ti dává něco jiného, ale nevím, ta zrovna, co ti dá, to teda fakt nevím. Tak se pak na to kouknem. Jinak ten týpeček, co tady s náma je, ten level 18, tak je dobrý a má tuhle ježiš. Princeznu taky. Maky, no. Otoce, nemůžu, teďko. Nemůžu, vendor, až, nemůžu. Až dobojuješ, tak se prosím tě na mě podívej. Jak to říct, ta daná princezna, ty můžeš máš takhle nosit, dej dvojku. Ježiš, to je divný, ale to asi Dana, nemůžeš fightit. Hack to teleport the team to wave 21 when the end of countdown. Jo, takhle. Wave 30, Vendo. Let's go, máme 30 a jo, dobře. To je z Rainbow Friends, že jo? Jo. Bože můj. A už mají HP čum 60 a už je dáme na dva hity. Jeden lucky a jeden tohle a ještě jednou hápka. Je dobrý, že tohle si můžete dávat i během toho vlastně, co tady fajtíte. Jo, jinak jako, kolik máš už peněz? 811. Já, Maki. 800, já mám 950 už. Tyjo. Já už vím, za co se ti ty hápka vždycky to dají nahoru, jako vejš. Za no. To, když dáš level up. Že se ti vyhýluje. Kurňa. Princezno, healovat, prosím, děkuji. Maki, pomoc. Ano, on už tady ten týpek není. No, asi umřel. Oh fuck, tak to takže jsme v hajzlu, protože to je level 40. Kurňa, jsem mrtvá. Jsem kaput. Dobře, já už jsem dávno mrtvý, v pohodě. Mám 1051, jdu si koupit tohle vejce. Jsem zvyklá dávat Ečko a vy na to musíte klikat výjimečně. Uncommon jsem dostal. Já mám common. Maki, level 54, no tak to se dostaneme daleko. Takže u nás automaticky portuju do level 61. Co? Jsem posil, pardon za ten výraz, ale musíte chápat. Nechci 601 coinů. Jo, přesně. Já dostala 600 coinů. Proč ten týpek nic nedělá, nechává to na nás? Já nevím, tak se schovej za něj. Běží za mnou. Jsem mrtvá. No, to bylo teda pěkně k ničemu, no. Tak, možná dobrý chodit s těma lidma, který mají pak ultra... Já se schovám prostě za něj a jdu po něm. Joha, jenže oni mu nic neudělají, že jo? Oni mu vůbec si neudělají, on prostě jenom stál a on ji automaticky jenom zabil tím, jak se ho dotkli. Co? Tak to bylo pěkně napad. Jo. A my jsme se teda dali do wavky 21. Jo, já jsem to rovnou tam hodil, protože když držíš tu danou princeznu v ruce, no. Tak vás to automaticky hodí do 21. levelu, což on měl podle mě předtím tohleto daný, že měl nějakou princeznu, která tě portne rovnou do tí 60. Tak to je jako sice jo, dobrý, my jsme dostali prachy, jako celkem dost peněz, ale zase jsme tam pak rychle chcípli, protože ten týpek nic nedělal. No, ale je dobrý, že takhle aspoň můžeš tím pádem skipnout. Jo, to určitě, ale zase jakoby přicházíš jako, ne že o peníze, ale jsem si, že si můžeš nahrabat i trochu peněz během toho, jako co vlastně ty budeš zabíjet. Sice to nebude tolik, ale jako i tak. Ale asi se vyplatí buď jít s týpkem, který ho neznáš, ale který bude bojovat, než s týpkem, který přesně bude stát a čumět. A musí se říkat, že strašně zajímavá hudba k tomu. No už mi vysírá, sorry. Je taková až moc klidná k tomu fightu, že vůbec se to jako k tomu moc nehodí. Asi bych si spíš představila nějakou louku posetou květinami, něco takového. No tohle je taková ta klasická prostě hradní hudba, teď pane králi, takovýhle kraviny. To já úplně takovýhle ty hudby nesnáším. Nevím, mi se prostě strašně nelíbí. Máme tady poslední waveku z Rainbow Friends, tak doufám, že ji teďka dáme, minule jsme ji vlastně nedali. Tak Vendo, teďka to vypadá velmi nadějně. Dobrý. Ano, a mě právě zajímalo, co bude tady. Mám novou princeznu, která mě nás automaticky od začátku portne do level 41. Jo, já ji mám taky. Nevíš, co ti dává? No tohleto. Když si ji čapneš. No tohleto. Jaha. Že tě portne. Tak to je špatný. Ale no, jako tady už jsou trošku silnější ty týpci. Ale... Hlavně, to je za týpky tohleto? Bacon, aha no. Baconové. Jiluju, dobrý. Princezno, dej mi hápka, dobrý. Ty to
nepomáhá. No, a ty chci právě tady, protože už mám sem kaput. Vřeti, no, jsem ty krása. Ale mám 1841 coinů, což samozřejmě si koupím bajíčko za 1000. Bože, to je divný. Come já on, doufám, fuj. Že se vám to líbilo. Já si equipnu teda tu další princeznu, která je černá. Dobře. A já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka, možná i u tohleto uvidíme. Mějte se hezky a čus. Čus.